dneska žádný Barrandov, žádný bizar, podívám se na něco normálního, na nějakou normální televizní stanici. Ahoj, jsem Iva, je mi 17 let a jsem na mateřské dovolené. Já prostě nechám brečet to dítě a prostě vybrečí. Proč? Proč mi toto děláte? Proč mi tohle děláte? Nazdar lidi, já jsem Lukefry a co jsem to zas pro boha viděl? Výměna manželek je reality show, ve které se dva páry na 10 dní vymění manželky. Logicky. Nova tento pořad vysílá už od roku 2004, zatím natočila 9 sérií a během nich už televizí proběhlo ledacos. Ale to, co jsme mohli vidět v posledních dvou epizodách, to prostě nemá obdoby. Iva se s Marianem seznámila přes sociální síť, když jí bylo 14 let. Pro dokreslení kontextu dodávám, že Marianovi je 45. Úklid a starání se o domácnost, očividně 17-letá maminka taky moc nedává. To snad ne. To je strašný teda tady to. Řekla bych, že tady asi bydlí teda pěkně čuňata na rovinu, prostě postel je prochcaná. To by mohlo být hodně tím věkem, vždyť ta holka sotva dosáhne na kočárek. Připrát mi to jako kdyby to byla má ségra, no. To je docela přesný. Ségra, která ale v 17 hulí jak fabrika. Jsem zrál na infarkt. No, to já taky. Já obecně nemám prakticky nic proti věkovému rozdílu mezi partnery, protože občas si prostě nevyberete. Zamilujete se do někoho z úplně jiné věkové kategorie, ale rozumíte si natolik, že prostě spolu chcete být. OK, chápu. Ale okolnosti provázející tento bizarní vztah už mi úplně v pořádku nepřipadají. My jsme čekali, až bude přesně 15. A pak jsme teda se spali spolu. Našli se určitě takový hulváti, že řekli, že jsem jako pedofil, že jo, protože ona byla taková droboučka. No a tak já jsem je ujišťoval, že jako pedofil být nemůžu, že jako paní má trojky prsa, že jo, tak jako to pedofilové nemají rádi trojky prsa. Jsem jediný, komu tady tohle to připadá fakt jakože divný? Všem jsme oba divný. Že? Tobě nepřijde divný, že jsi ve 14 letech potkal jí, ty vole. Tobě je 45, ty vole, a máš takhle mladou holku. Že jsi vlastně 15 jsi udělal dítě, ty vole. V čem divný, v čem jako divný? Ty vole, že jsi pedofil, ty vole. Já nevím, mně to trochu přijde jako chudák holka. Protože když jsem se v tom začal hrabat víc a začal jsem si o ní něco zjišťovat, našel jsem nějaký fakt znepokojivý informace. První pohlavní styk v 11. Ten první sex byl takovej docela pěkný. Wow, mačkáš mi hada. Wow, dost, stačilo, konec. Tato hrůzná představa mi mimo jiné připomněla epizodu z minulého týdne. Mačkáš mi hada, žena, 11 hadů, doma bordel, manžel pod pantoflem, zanedbaný děti. Zajímavé. Osazenstvo výměny ale takto graduje už nějakou dobu. Zažili jsme tak už víc podobných nelítostných hrvaček. Co si víc manželek šikanujících své manžely. Tady si sedneš a prostě to, sedni si! Arrogantní idioty. Já jsem alfa samec a alfa samec zůstanu. Alkoholičku. Tak abych to byla já, tak si dám víničko. I pěvecký sbor. Pokalíšku, pokalíšku. Možná se ptáte, proč se do výměny podobná individua slétají jako mouchy na mucholapku. No, důvod je poměrně prostý a předvídatelný. Peníze. Za účinkování v pořadu je totiž honorář 100 000 korun. 100 000. 100 000! Po tomto zjištění mám tak chuť udělat něco naprosto šíleného. Zlato? Ano? Vezmeš si mě? O, to jsem trošku nečekala, když se známe asi 3 hodiny. Co ti to tak popadlo? Zjistil jsem, že bez manželky se do výměny přihlásit nemůžu. No a milé děti, takto jsem poznal vaši matku. Ale abychom se nalili čistého vína. Víničko. Jen tak by mě do pořadu asi nevzali. Takže pokud mám získat tížených 100 000 a celorepublikový posměch, je třeba, abych zašel ještě mnohem, mnohem dál. Středa. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 20 a jsem alkoholik. Moje žena je závislá na kokainu, chybí ruka a jen tak mimochodem je jí 13. Premiérový díl Výměny manželek. Lepší. Mnohem lepší. Protože pokud jste si toho náhodou ještě nevšimli, extrémy jsou v televizi poměrně důležité. Obzvlášť pokud jde o formát reality shows, což je takový ten formát, kde je show mnohem důležitější než realita. Vzpomínáte si ještě na prostřenost s Karlem? Jak Kazma zcela jasně zachytil manipulaci dějem ze strany produkce? Štáb se snaží uměle vyvolat konflikt a podávají Viktorovi gumový rukavice, aby tím Karla vytočil. Tak něco takového se ve světě reality shows děje naprosto běžně. Protože nikomu se nebavilo koukat se na šikovnou nekonfliktní hospodyňku. Mnohem lepší je, když bude vařit naprosto tupá blondýna. Musíme teď zkoumat, jsou nohy,
co křídla. To je boj tohle. A nebo neskutečně kontroverzní youtuber. Potřebuji, aby dělal tady koule z tohohle. What the fuck, já nevím, jestli dělá. A úplně ideální je najít někoho, kdo se během týdne s ostatními zaručeně rozhádá. Ty když se neumíš tak nic říct do očí, já ano. To na srdci, to na jazyku. Hlavní chod dopad hodně špatně, protože nikdo ho vlastně nedojet. V každém případě to platí jedno stálé zlaté pravidlo. Drama lidi zajímalo, zajímá a zajímat bude. Na úplně jiný level, ale reality show posunuli Slováci. Ti tak dlouho procházeli blázince a psychiatrické léčebny, až v rámci castingu do relácie Farmár hledá ženu našli Martinku Sturca. Co nejradši spolu robíváte? Sexujeme. Následně zneužili snad do 5 dalších vlastních pořadů. Zkrátka podojili ten fenomén, co jen to šlo. A to mají ve zvyku naprosto běžně. Ve své době byli například nesmírně populární Bučkovci. Synové Tomáš a Jaro se proslavili skrz zmíněného Farmára. Načež celá rodinka jako komplet dostali své vlastní pořady Slnko se do dědina, Bučkovci a Habovřesky. Habovřesky. Ano, taky mě překvapilo, že Slováci do názvu svého vlastního pořadu dali ř. Proč vám to tady ale teďka celé ukazuju a popisuju? Jsem docela zvědavý, jestli se Nova právě v tomhletom neinspiruje na Slovensku. Mohli bychom se tak totiž v nejbližší době dočkat preventivní série Ve 14 v tom, nebo přírodopisno naučného pořadu Mačkáš mi hada. A to by byl teprve dokonaný bizár na druhou. Hey,